jsem tu zas tentokrát s nakupama a novinkama za poslední 2 měsíce, nebo dokonce 3, já teď nevím, já mám některé věci den, některé mám tak 3 dny. Tak začala bych asi těma, co mám úplně nejmenší dobu. Tu mám 2 produkty, nebo 2 věci od Baley, pardon. Je to Bala krém s limetkou a Bala šampon s vůní malin. Tak začala bych asi tím krémem, je to Bala Young Soft Care Marinade Cream. No, teď jsem to přečetla blbě, ale to je jedno. Takže jak jsem říkala, je to teda krém, ukážu, výtažky z limetky a měl by hydratovat pleť nebo tak. Můžete si ho, já se ho třeba dávám i před make-upem, co jsem viděla u blogerky Get to Look, kterou mám teda hodně ráda. Úplně se vlastně inspiruju jejíma videama, takže si podle toho kupuju třeba vyzkouším nové produkty, řasenky a tak. Takže určitě nejoblíbenější Get to Look. Tak se vrátím k tomu krému. Je to teda matňující krém. Měl by i hydratovat. A stál mi nějakých teda 60 korun, se mi zdá. Jo, něco do 60 korun, 50 nebo 60, teď nevím. A já jsem s tím teda nedměrně spokojená. Myslím, že bych ho mohla doporučit všem. Tak já mám to třeba pod make-upem a mi se prostě zdá, že je to takové příjemnější, že vám ten make-up ani to pletulik asi nevysušuje, když si ho dáte. Takže tak. Jako další tady mám od Baley ten šampon, je to šampon je to nějaká limitka, takže nějaký šampon s vůní těch malin. Já když jsem přišla do DMka, tak já jsem si k němu, já jsem viděla hned na začátku, tam bylo plato. A tam bylo posledních 5, bylo to fakt vybrakovaný, tak jako je pravda, že stál nějakých 30 korun jenom, se mi zdá. A já jsem si teda říkala, že ho vyzkouším, že mi strašně voní, já jsem ani neváhala a prostě si ho do toho košíku dala. Že vypadá takhle. Jo. Je teda s nějakou vůní malin, je tak krásně růžovoučky a je prostě úplně můj oblíbenější šampon. Takže pro mě tyhle 2 věci určitě obě. Jako další, proto si skočím vedle. Já jsem to tam nechala, takže jestli byste chvíli počkali, za chvíli jsem tu. Čau. A teď pro vás mám 3 výrobky, 3 produkty od Maybellinu. Tyhle. Jako první vám představím rtěnku, kterou mám v ostřínu 30. Je to Pink Lollipop Coral Sensitive Lipstick. Takže vypadá takto. Ona má krásnou barvu, ona úplně zář. Ale na rtech je méně pigmentovaná a má takovou jako má takový les, dodá takovou růžovou barvu. Ale třeba 8420 mi přijde takový strašně, má ho i Getolog, myslím, a mi přijde strašně super, taky jsem se na ní dívala, že si ho koupím. A ten už je teda hodně pigmentovaný, ale tahle teda je takový balzám, taková obyčejná, která se hodí pak všude, když si ho vezmete. Nevím, proč si na ní starší na blogu stěžovali, že teda nehydratuje, že vysušuje a tak. Což vůbec není pravda, mi prostě přijde, že je super. Já bych ji teda doporučila. Pro mě je to obě. Jdem dál. Pak tady mám úplně moji lásku, jak kdybych to takhle řekla. Je to od Maybellinu The Concentrate Volume Express Mascara. Vypadá takto. Štěteček má takovejhle. Oni mají teda hodně v lásce tady na tu špičku chytat zbytky řasenky. Abych řekla, tak mě udělá řasy pěkně dlouhý, takový oddělený, neslepuje, ale ještě jsem vlastně teda mám ji dole. A to je One by One. To je teda, mi se zdá, že jsou úplně stejné, akorát, že to One by One má takhle ohebný kartáček a má ho obří. Je to taková, je lepší, mi teda, ona je víc taková, co se mi dá černější, že udělá to oko, abych vám ukázala, aby se nechtěl už dole, abych to nemusela furt zestřihávat potom v počítači. Takže tam One by One a tahle, pardon, ty jsou pro mě úplně top. Zdá se mi, že řasenka od Maybellinu teď vedou.
Tahle stála 99, jinak stájí 130 nějak, nebo 150, nevím. A tahle stála 200, tak 199 stojí teď je a všude. Tohle mám z DMK. Tak, dál tu mám Mebel New York Afriton, nebo spíš Affinton, já nevím, jak to přečíst. Já tomu říkám tak, řekla jsem to úplně totálně blbě, ale to je jedno. Je to Perfect Natural Face Tone, Hydrates and Protect, jo. Takže je to perfektní přírodní, měl by to být perfektní přírodní obyčejnový tón, nějak tak, měl by hydratovat a to nějaká, to už nepřeložím. Hydratuje a, no, nevím. Pro mě je to, nevím, prostě, já si ho dám třeba, mi se zdá, že když si ho dám takhle na tu, třeba to dám takhle, tak on má v sobě skutečky a on se lesne, takže já si ho dávám sem, na lícní kosti, abych třeba prostě rozzářila tu pleť, i když tu není rozesněno, že to mám taky dole. Prostě použiju, protože se mi zdá, že jedně, když si dám teda tady, jak jsem ukazovala, takže s tím nic neskazím. No nic, takže stál mě asi nějakých, bych to řekla, 400 nějaké. Na tu cenu by mohlo být lepší, ale nestěžuju si. Používám ho teda tak zkrátka, ale co už. Další tady mám, já se odsunu, od Garnieru. Mám tady čistící tony, jak to nepřečtu? Astringentní tonikum a čistící ozdravující gel. Takže tohle jsou moje favority teď, co já používám na pleť. Já teda taky bych mohla natočit video s tím, jak si čistím pleť, jak se o ní starám, protože mám fakt občas prostě, když je třeba nějak něco na ně napláceno, prostě mám občas akné, tak já potřebuju fakt něco, tohle třeba s alkoholem, což mi vyhovuje. Tohle mám novější než to, tady toho už jenom půlku. Ani nevím, kolik to stálo, kdybych řekla. Já se podívám pak na netu a napíšu to k tomu, kolik to stojí. Já nevím, to kupovala mamka, takže to je od rosinky dokonce. Takže pro mě prostě taky objev dost, protože já fakt nemůžu se na to podívat cokoliv. On vlastně vždycky, když máte nějaký pupinek, on ho hodně vysuší, protože tam je ten alkohol. Takže oba dvě, ono to vždycky pálí teda strašně hodně. A já když si do té pleti nerypám, tak já ji mám v pohodě. U mě je to teda minus, že si do ní rypu, protože já to vždycky rozrypu a mám to hrozný, jo. Tady pod posteli se mi válí, ne, jsem ho vytáhla. Já ještě je taková voda, vám to někdy ukážu. Kterou teda používám, když mám, myslím třeba oleze pusa, tak dělám obklady. No, tak, to nějak takhle řeknu. Takže tyhle dvě věci. Už se blížíme do finále toho oceánu. Je to Professional Performance Shine Gloss. Mám ho už ve měsíc. Je to profesionální péče, která má zaručit profesionální výsledky. Já vám teda přečtu něco, co je tady vzat. Sales profesionální řada vlasové péče, vysoce účinná receptura s přírodními složkami poskytuje vlasům perfektní péči při každodenním domácím použití. Já bych řekla, že tohle je nález a hodně to pomáhá. Já bych to doporučila. Já mám teda vlasy lesklý, zdraví, i když si je občas vyžehlím. Nemám problém. A to nepoužívám žádné přípravky proti žehlení. Já si je teda vyžehlím jednou za rok. Fakt vážně, já si je nežehlím vůbec. Já mám své takové rovnější i vlnitý, ale když tam jít dolů, tak bych to měla fakt úplně kudrnatý. Ale moje přírodní jsou, pokud si je nechám usnout, tak jsou úplně kudrnatý. Jako takhle, ne úplně prostě prstinky, ale prostě takhle to a když si rozčešu, tak jsou zase takový rovnější, což je takové divné. Takže tohle mi stálo nějakých 79 korun, ve slevě jinak to stojí 120, taky bych doporučila. Poslední tady mám šampon pro vitaminy Klein Hair Care, šampon s provitaminem nález. Já to musím urychlit, protože fakt už můj foťák mám, nevím, jak si mi tam blbne karta, takže nevím. Je to péče obarvené, melirované a poškozené doplně s Klein kondicionérem s provitamínem pro barvené a poškozené vlasy. Jak jsem říkala, je to šampon s provitamínem, Lidl značka.
všude v Lidlu teda na něj můžete narazit. To už jsem teda říkala. Můžete si říct, že neznám značku. No, ale já mám dalších XX, teda prostě přípravků na vlasy, šampónů, všelijakých kondicionérů. Za ty 2 roky, co se o ně starám fakt moc, dala jsem do nich strašně hodně peněz. Tak vím, co je a co není značka, takže prostě mě to ty vlasy vyživuje, nemám s tím problém. Pro mě prostě tohle a teď tyhle 3 věci absolutně super. A pokračovala bych tady, já mám teda tyhle 2 a pak jednu mám od Gabriel Salve Gigant Volume Black Mascara a potom 2 stejné od Miss Sporty Studio Lash Instant Volume. Tak, co bych řekla k téhle, mně se zdá, že má podobný kartáček jako Maybellinka. Tamhle. Ale je o něco taková, nevím, mě moc nevyhovovala, jako prostě asi všechny srovnávám s tohle, takže nevím. Jako je dobrá, mě ho vyschlo, občas použiju takhle na obočí, když chci ho mít černější, protože mám vlastně tmavý vlasy. Takže tak, dobrý. Pak tu mám teda tyhle, to je ta Studio Lash Instant Volume, tam mám úplně boží kartáček. Takovejhle. A já vlastně používám ještě, když si dávám řasenku, třeba tohle, tak používám klešičky na řasy a pak jsou nanesu a mám fakt strašně hodně dlouhý řasy, vždycky kouknu a třeba dostanou až sem. Takže tak, doufám, že se vám video líbilo. Budu se snažit to nějak zestříhat dohromady, aby to nějak pasovalo, protože jsem to začala na 5krát snad, abych vám předvedla všechny výrobky, všechny novinky, nějaké přešlapy, ale moc jich tu nebylo. Snad jen 1, 2, možná jenom ten jeden. A taky bych chtěla poděkovat všem, co se koukají na moje videa. A potom, když byste mohli dolů pod video do komentářů napsat, co bych měla natočit té video, tak to určitě natočím. Tak jo, ahoj!